bude seriózní. Můj dnešní extra host Michaela Gemrotová, operní zpěvačka, herečka a také dívka s prakticky neuvěřitelně dobrou náladou. Téměř vždy až na dnešní ráno. Tak ahoj Míšo, já se musím přiznat, že jsem tě snad ještě jako nikdy nezažila v ráži. A co tě dokáže spolehlivě naštvat? Spolehlivě naštvat mě dokáže nespolehlivost. Ano. To je jako velký oříšek pro mě, to zkousávat. Co mě vysloveně uráží, jsou křivdy, lži. Tak to mě taky, to jako mě hodně nadzvedává ze židle, ale já mám pocit, že tak jako se snažím být poslední dobou hodně vyrovnaná, ale pravda, dneska jsem přišla těžce nevyrovnaně, protože jsme se povídali, jsme si, abyste věděli, jenom tak naznačím, že jsme si povídali o pracovních věcech a nespolehlivost nemám úplně v oblibě. A chodíš včas? Ano, jsem dochvilný člověk. A jsem neuvěřitelně nervózní, pokud nejdu včas. Začnou se mi klepat spolehlivě ruce, nohy, pak i hlas. Jak reaguješ třeba na schůzce, pokud ještě ke všemu muž tě třeba nechá čekat? Já jsem ale zase musím říct asi hrozně tolerantní. Protože mě to zas až tak moc, pokud se omluví ten člověk a není mu to úplně jako lhostejný, tak nejsem tak, jako, že bych nevydržela jako čekat, protože mnohdy k tomu důvod je. Máme i takové známé, kteří chodí opravdu pozdě, ani se neomluví, ale u nich jsme zase zvyklí. Že se s ním jako počítá. Já třeba mám takovou kamarádku, které pro jistotu říkám, že akce začíná o hodinu dřív, je to aby lepší. Přišla jenom o půl hodiny pozdě. Ano, přesně, taková tak, takhle nějak to je. Dospěla už si teď třeba do fáze, kdy dokážeš říkat ne? Je. Yeah. Ne. Tak vidíš, že to dokážu, ale není to úplně moje jako silná stránka. Moc ne říkat neumím. To jako, ale měla bych na tom zapracovat. Vím, že to je vlastně ta jedna z mých slabin, protože mnohdy je potřeba umět říct ne. Ale potom, když se jedná o věci důležitý, tak myslím si, že jsem hodně skromný člověk, ale zase znám své hodnoty, takže umím si dupnout. A když někam jedeš na vystoupení, máš nějaké specifické požadavky, jako že třeba kapely mají kaviár, šampaňské, ručníky, světle růžové barvy? Vždycky prosím tam nahoru, abych byla při hlase. To je můj speciální požadavek. Ale jinak ne. Vůbec jako jsem ráda, když mám vodu, třeba, co si většinou vezu. A já jsem taková jako hodně nenáročná, ale já mám hlavně skvělou agenturu, skvělý tým prostě lidí, kteří se o mě většinou, jako pokud to není úplně jako z nějakého jiného soudku, tak dost často jsou na těch akcích se mnou a tímto zdravím Rozčánku, Standu z dílnu a Pavla Višňovského, to můžeme říct. A oni jsou prostě strašně fajn, takže většinou já tam přijedu a všechno je připravený. Jo, ale já sama osobně, že bych měla nějaký speciální požadavky, jsem ráda, když mám kde zaparkovat, to je většinou takový oříšek. No a pak mám ráda tu vodu, ale jinak jako... Máš třeba požadavky na ubytování? Že říkáš jako aspoň 3 hvězdy? Člověče, vidíš, tohle mě vůbec nenapadlo, no. Tak ale... Takže nemáš. Asi nemám, ale... jako mohlo by to být třeba čistý, kdyby někdo mě jako chtěl někde ubytovat, tak jako ta čistota je pro mě docela důležitá. Ale jako nejsem taková, že bych jako se vofrňovala nějak, když bych potřebovala 5hvězdičkový prostě ubytovat. V České republice není úplně moc umělců, kteří jsou zastupováni vyloženě exkluzivně agenturou. Ty máš Jaro Management, kteří se o tebe starají vlastně od A do Z. Jak jsi dospěla k tomu, že vlastně potřebuješ agenturu? Kdy to přišlo? Víš, ono to přišlo dávno, protože já, když jsem dělala v cizině, tak jsem tu agenturu měla, tam je to úplně normální. Tam se ti komplet o všechno stará agentura. A vlastně
ty máš jenom diář, podle kterého jedeš, dostaneš takový itinerář a víš prostě, kdy máš být tady, kdy máš být tady, máš tam přesně napsáno, kdo tě kdy, kde vyzvedne. A staráš se už jenom o to, aby vlastně si vyprodukovala co nejlepší výsledek. Musíš se soustředit sama na sebe, protože nemyslím si, že to je jenom u operního zpívání, myslím si, že to je u zpívání a u jakékoliv práce, by se dalo říct. To teď nechci říct, jenom to je opravdu u jakýkoliv práce. Když ji člověk chce dělat opravdu pořádně, tak by neměl být rozsekaný na tisíc kousků. Prostě musí se zaměřovat na to, co dělá, cvičit, takže já třeba jako cvičím ten zpěv, chodit připravený na zkoušky, koncentrovat se na ten výkon. Proto můj požadavek je, abych byla dostatečně koncentrovaná, prostě abych neudělala ostudu sobě, pak samozřejmě rodičům a abych dělala radost těm divákům, kvůli kterým to vlastně dělám. Že jo? Takže v tom zahraničí je to úplně normální. A tady v Čechách, když jsem vlastně jakoby ze studií se vrátila obecně jako z toho zpívání, tak jsem byla hrozně překvapená, že tady to není. Že tady se o všechno ty lidi vlastně starají sami. A teď se stalo, vlastně po té těžké době toho koronaviru, jsme to vlastně i řešili, že začaly divadla přidávat představení a najednou se ti nakupí prostě v tom diáři třeba 5 představení v jeden den. No a teď ty to musíš vyřešit, ale ono to takhle působí, no tak v jeden den, ono to takhle působí jednoduše, ale ono opravdu to jako proplíc, tak to je takový diářový labirint. Jo, tak já si myslím, že je lepší tuhle tu zodpovědnost přenést na někoho jiného. Já neříkám, že ta agentura dělá úplně všechno, taky jsou věci, které si dělám sama, ale jsem strašně šťastná a moc za to děkuju, že já vím, že na tyhle lidi se můžu 100% spolehnout. Jo, to je pro mě hrozně důležitý, protože samozřejmě je pravda, že se dost často stává, že narazí tady umělec třeba na člověka, na kterýho vlastně není spoleh. A nedá se to tak dělat. Myslím si, že není moc lidí, který by to tady takhle, tak jak se to třeba dělá v cizině, uměli. Neříkám, že to je jejich vina, ale je to, že se to tady prostě moc nepěstuje. Ale pardon, jenom ještě to musím zmínit. Jsou agentury, které jsou samozřejmě skvělí. A ty jsou polepracují, ale i ze zahraničím. A od toho se to odvíjí, že jsou zvyklí. Ty jsi vystudovala operní zpěv. A já jsem tě poprvé viděla v představení Fantom opery. A musím se přiznat, že když od té doby se milujeme. Ano, od té doby se milujeme. Protože já, když jsem tě tam poprvé viděla, tak jsem si říkala, co tohle malý drobný telátko tam může uspívat. A ty si pak otevřela pusu a já jsem zůstala zírat, protože to bylo jako neuvěřitelné a doteď jako popravdě nechápu, kde se to v těchto 45 kilech bere. No, to už 45 dávno, ne? Budeme si to říkat? Možná potom detoxu, že to bude lepší. Tak mě by jenom zajímalo, ten hlas, jsem si vždycky myslela, že u operních pěvkyň je o figuře. No, ale není to tak. Jo, já jsem měla úžasnou paní profesorku Hanu Štolfovou-Bandovou, která byla, nebo je silnější, ale ta vždycky říkala, no, víte, oni špeky nerezonujou. A to já si myslím, že to je naprostá pravda. Samozřejmě člověk má nějakou jako stavbu těla, která mu je přirozená. Takže já vím, že když třeba zhubnu pod 48 kilo, tak už to není dobrý. Už nemám sílu, už nemám kam se jakoby opřít, kam je to takový jako cítím se rychle unavená, tak to samozřejmě jo. Ale když mám tak kolem těch 50, 51, 2, což mám tak jako normálně, tak je to moje přirozená váha a tam je to úplně v klidu. Jako nemusím mít víc, protože zase jako ono tahat to, potom je ještě to taky jako není výhra, že jo. Takže tuhle tu větu já mám hrozně ráda, protože opravdu je to o tom, jak je to jako uspůsobený v tom těle, to souvisí s těma kostma, s tím dechem, ale úplně o špekách to není. Ale souvisí s tím to, že třeba když jsou hodně silní lidi a pak hodně zhubnou, tak fakt se může rapidně změnit hlas, protože to jsou ale zase hormonální změny a to prostě... To už je potom neovlivní. Jako, to už je neovlivní to. No. A to už je pak doktořina. A stejně tak jako se dítě po porodu třeba, kde taky jako je ta hormonální změna a ještě navíc jako je to, že jo, v těle, ta bránice je tady, teď to miminko prostě tak jako tlačí, ten porod je strašně náročný, tak já znám opravdu ženy, které
téměř přestali zpívat. Mm-hmm. Protože prostě někomu se to hodně zlepší, ten hlas, a u někoho jako je ten risk, že už to nikdy tak nebude, jako to třeba mm-hmm. bývalo. Já jsem měla teda tu výhodu, že jsem nespívala ani předtím, takže mě se vůbec nic nestalo, zůstala jsem každopádně u toho. Když vzpomenu na Fantoma opery, Ples mm-hmm. upírů, mm-hmm. tak nesmím zapomenout třeba na úžasný muzikál Evita, za který si byla nominována za hlavní roli na ceny Thálie. Mm-hmm. Jaký je to pocit? No, krásný. To je jasný, protože vlastně já jsem byla teda v nejužší nominaci, takže jsem se dostala vlastně teda mezi tři nejlepší v tom roce. Tak já jsem nikdy nebyla moc soutěživý typ. Mm-hmm. Myslím si, že jsem docela jako pokorný člověk. To zní teď dost neskromně, že to říkám, ale opravdu si myslím, že snad to tak je, doufám v to. Takhle mě vychovávali rodiče a tak já jsem právě tím, že jsem jako nebyla moc soutěživá, tak pro mě to bylo spíš, že ne, že bych já jako to brala, jakože tak teď jsem teda fakt dobrá. A já to beru tak, jako já jsem byla strašně šťastná, že tam seděli ty moje rodiče. Jo, a že vlastně pro mě to je nejlepší poděkování pro ně. Tohle mm-hmm. totiž není cena jakoby pro ty diváky, že jako ten člověk by měl jako vlastně nějakým způsobem mm-hmm. trošku už s tou nominací vlastně dostane nějaký takový punc, že asi to není úplně blbý. Ale prostě pro mě je to strašně důležitý kvůli těm rodičům, kvůli tý mojí, nejenom rodičům, kvůli té rodině, která opravdu mi od začátku neskutečně pomáhala. Mm-hmm. Jo, to, tak to prostě je a ono bez toho to úplně nejde. Protože to zpívání a obecně to umění, to jde skrz celé tělo, to jde skrz to srdce, skrz tu duši. A když je člověk nešťastný, raněný, tak vždycky mu zbyde ta rodina. To je skvělý. My jsme tady zmiňovali ty velké muzikály, ale nesmíme zapomínat ani tady na divadlo Broadway, kde se také odehrávají velké věci. No a hlavně to je moje první štace muzikálová. Je to tvoje první štace. No. Tady jsi vlastně takzvaně vyrůstala. Tady jsem. Až jsi se dostala k roli gorily. Muzikálu Tarzan. Já jsem čekala, co z tebe vypadne. Já jsem teď čekala, že jsi dostala od těch úplně prostě malých, od těch mladých holčiček až k té staré královně a ty vytáhneš gorilu. Protože já si vzpomínám, jak jsi mi vyprávěla, jak jste tady trénovali scénický pohyb gorily. No. Mohla by si prosím tě ukázat začátek? No hele, tak můžu až dolů na zem? Tak jako takhle, my vlastně, když jsme začali dělat muzikál Tarzan, který se hraje tady vedle divadle Hiberny, tak já jsem byla oslovená na roli. A já jsem věděla, o jakou roli jde. A když jsem přišla za panem producentem Eichsteinem, tak on říká, Míšo, ale víte, jenom aby jsme si to ujasnili, ono nejde o tu Jane. To je ta mladá, hezká. Ona jde o tu starou opici. A já říkám, jo, já o tom vím. A já jsem byla strašně šťastná, protože já nevím, já jsem se nějak jako obecně vždycky cítila jako mentálně, říkám vizuálně, protože to vypadáme, co jsme si říkali, že vypadáme skvěle, ale mentálně jsem si nějak vždycky připadala jako starší, než jsem. Opravdu, jako mám to tak. No a tak já jsem byla ráda a navíc to jsou nádherný, ale fakt překrásný písničky. Takže já jsem šťastná a prostě tak mám tam ty kluky, kterým jsem původně dělala jako milenku třeba i tady v divadle, no tak teď jim dělám maminku, tak to nevadí. Je tam teda zajímavý moment to, že vlastně já v jednom muzikále třeba s Davidem Gránským hraju milenku a maminku zároveň, protože tam mám dvě role. Ano. Takže hraju i milenku, i maminku a teď mu hraju gorilí maminku. Už. K tomu Davidovi se ještě vrátíme. Teď poprosím o ukázku gorily. No tak prostě tak jako si tak jako lezeš, no. Ale hlavně jako tam bylo těžké to zkoušení, protože zkouší se, že jo, 8 až 10 hodin denně. No a ono jako pořád vlastně jako skákat po těch nohách, jako to. No tak zase jsem měla hezký zadek, no. Tak teď po tom koronaviru už to tak slavný už to není. Tak musíte se přijít podívat. A teď se mrknem na tady operní diva skáče. Tak takhle nějak to je. A to je show business.
teď se podíváme ještě zpátky do divadla Broadway. Mm-hmm. Jaký muzikál tady máš úplně nejradši? Ty jo, tak Evi, tak to nemůžu říct. Těžký, veď. To já ti, člověče, nevím, protože já jsem začala muzikálem Casanova, kde jsem měla vlastně operní roli. Mm-hmm. Malinkou. Nebo malinkou, no tak ono tam toho nakonec bylo až. Ale už na ty časy hrozně ráda vzpomínám, protože jsem se seznámila se spoustou prostě kamarádů, lidma, který mi jsou hrozně blízký vlastně dodnes. A jako říct, který je nejoblíbenější, když jsem tady dělala Angeliku potom, že jo, a Muže se železnou maskou, prostě to jsou tak strašně jako silný příběhy vlastně. A v tom Muži se železnou maskou hraju teda i tu Milenku, tu mladou, i tu královnu. No a potom Kvítek Mandragory, to jsou zase neskutečný hitovky, jo. Mm-hmm. Taky skvělý lidi, takže já, nevadí, že neodpovím, já nevím, který. Dobře. Všechny miluju. tak poslední otázka bude, jak se ti hraje Milenka? No, Davidovi. Tak hraju, no. Hele, Davidovi to ještě, se Davidek neurazí, ale u Davida to je ještě vlastně docela dobrý. Já jsem ze začátku řešila Vojtíška, Drahokoupila. Protože já jsem vlastně asi, bych řekla, zhruba o hodně starší. Nebo o trošku starší jsme, dobře. Jako já si myslím, že bych čistě teoreticky, kdyby se jako poštěstilo, mohla být jeho máma. Jo, to jsme na tom dost podobně, ano. Takže jako jemu hrát tu Milenku, to jsme tady řešili s Liborem Vaculíkem a se říkala, není to takový blbý? Kále, hraj, prosím tě. No a tak jsme hráli a je to skvělý s klukama hrát, prostě to jsou, oni vlastně všichni, já už vlastně patřím mezi ty nejstarší v tom divadle, to je blbý zjištění Evy. Ale ne, tak jako já si z tohohle nic nedělám. Pořád je tady třeba Saglantofy nebo Mirek Kecler, víš? No, strašná. já jsem taková jako mamina, takže mě tohle to vůbec nevadí. A ještě mám asi ten obličej takový, že i ty mladý role mi ještě dávají. Ještě to jde. Ale vlastně ty kluci, přestože jsou hrozně mladí a vlastně tady začali, že jo? Nebo Vojta už předtím měl nějakou jakoby roli, no ale tak myslím si, že tady fakt se jako docela jako vyšvihnul taky, tak oni jsou vlastně hrozný profíci. Mm-hmm. Oni jsou už jako strašně šikovní, takže hraju, no. Já moc jako děkuju. Do života to není, Vojto, to říkám upřímně, ale on má svoje doma, takže to je dobře. Tak moc děkuju. Všechno je v pořádku. Všechno je jak má být. Michála Gemrotová, děkuju moc. Mějte se krásně.